Ahoj, víš, že mám nového psa? To je skvělé. Jenom nevím, kam můžeme chodit na procházky. Nemáš pro mě nějaký tip? Ano, můžeš chodit na procházku do parku, protože park je klidný a také je blízko tvého domu. No, park je sice dobrý tip, víš, ale blízko parku je silnice, jezdí tam auta a já se bojím, že pes půjde na silnici. To je trochu nebezpečné. Nemáš jiný tip? Mohla bys taky jít do lesa. Je tam hodně místa a hodně stromů a pes může běhat. Les je perfektní lokalita, ale ještě musíme počkat, protože les je asi 15 minut od mého domu autem nebo metrem a já ještě nemám košík pro psa, tak potřebuju ještě nějaký další tip. Můžeš jít k řece. A tam je bezpečně, tam je pěší cesta a pes může běhat a plavat. No, to je perfektní nápad. Tam nejezdí auta a já tam můžu trénovat psa. Děkuji za perfektní tip.